já teda ten náš testovací dokument přiřadím zpracovateli a zkusíme si vyřízení dokumentů a co se nám vlastně změnilo a co je nového. Tak. Pokud jsem já jako zpracovatel, tak jsem udělal jednu věc. Já jsem si tady kliknul na ikonku tohoto panáčka, což jsou mé dokumenty. To se ukazuje stejně jako v původní verzi a byl s tím malinko problém. Tady je tato ikonka mé dokumenty. To jsou vlastně dvě stejné ikonky, kdy ale přehled ukazuje vám pracovníkům podatelným nebo vedoucím pracovníkům seznam všech dokumentů, které máte k dispozici, ale mé dokumenty ukazují jenom ty, kde jsem já zpracovatel. Všimněte si, ono to není tak moc vidět, ale na monitoru si všimnete v tom přehledu, jakmile tam vaše jméno, tak jste tučně zvýrazněni, když jste na tom počítači, takže dá se to i interpretovat, takže to jsou tyhle tučná jména. Pojďme se tedy podívat, jak vyřídit ten dokument. Označím ho tedy jako přečtený a co s ním samozřejmě lze dále, to už vás tady nechci školit, protože to je ta denodenní praxe, to, co dělají ti vaši zpracovatelé, nebo případně bohužel, jak jsem zjistil, občas některé úkony děláte za ně, tak je vlastně vyřízení tohoto dokumentu. Co je potřeba nejčastěji je, že na ten dokument se nějak odpovídá. Takže tak, jak jste měli takovou ikonku na odpověď, tak to je tady k dispozici, je to tato ikonka a zároveň zůstala možnost přeposlat ten dokument ještě vnitřní poštou, což jsou tyhle dva panáčci. Tak, ukážeme si teďka jenom to odpověď na dokument. Pokud kliknu na tu ikonku odpovědět na dokument, tak se mi objeví standardní editační formulář, tak jak jste byli zvyklí. Tam ke změnám nedochází. S tím, že samozřejmě tady se mi automaticky přednastavuje, jak to bude vypravené. Je tady malinkou úprava. Pokud je tam vybráno Českou poštou, tak samozřejmě se tady nabízí i ty stavy nevracet nebo jen 10 dnů. V momentu, pokud je uvádíte na obálku. Pokud vyberu, že třeba budu je doručovat na tou schránku, no tak ty volby samozřejmě zmizí, protože nejsou potřeba. Tak, já řeknu, že to bude doporučení ta Českou poštou obyčejně a zůstalo úplně stejné to datum odeslání. To se nezměnila, ta funkcionalita, ta zůstala stejná. Kliknu na vložit. Tak. To je úplně stejná funkcionalita, tak jak jste byli zvyklí, vznikne nový odchozí řádek s tím, že se odesílá obálka. Máme ji tady uvedenou a v tuhle chvíli, protože je tam to datum odeslání, není tam datum vypravení, už to chytilo jakoby ten atribut toho chybí vypravení. Tím pádem ví i zpracovatel, že aha, tady tohle to ještě neodešlo. Tak, to se nezměnilo, to doufám je úplně stejné. Tak, co se změnilo, je potom další práce s tím číslem jednacím. Malinko se to změnilo. Tam já vždycky doporučuji, a to, co učím už vaše zpracovatele nebo vedoucí pracovníky, nepodatelný, je rozkliknout si to číslo jednací. Abych se ztratil z tohohle přehledu těch jednotlivých obálek, kde to mám naházeno na sobě, ale dostal se do této obrazovky, kterou už taky trošku znáte, ale kde mám uvedené ty dva řádky, ty dokumenty, které jsou k tomu číslu jednacímu evidovány. Tak. První věc, co s tím bude dělat, a vězte, že je tady informace, je tady vazba na památkový katalog. Je tady předpřipravena, ještě není aktivní, ještě se dolaďuje a jenom telegraficky. Bude docházet k přiřazení, když budete chtít samozřejmě označit, že ten dokument se má vyřídit památkový katalogu, tak v detailu čísla jednacího, musíte rozkliknout to číslo jednací, to je jedna úprava, tak je tady ikonka vedle muzea, což je přiřazení dokumentů do památkového katalogu. Takhle ta funkcionalita nějak bude. Takže to jenom, abyste věděli, že zpracovatelé v momentu, když ten dokument, samozřejmě není to ten náš případ, protože tam se předpokládá, že budete mít jenom ten příchozí řádek, řeknete zpracovat v památkovém katalogu a pokud se to týká té úlohy, tak se to zpracuje v památkovém katalogu a ten odchozí řádek za vás vyrobí ten památkový katalog, když to přednesu takhle laicky. Jo, že uděláte nějaké věci v památkovém katalogu a památkový katalog ten odchozí řádek založí za vás.
Přesně jak to bude fungovat, to vám teďka neřeknu, to se ještě dolaďuje. Tak. Tamhle ty záznamy v památkovém katalogu teda, to znamená, co tam se objeví třeba 3 záznamy. Jde o to, představte si, že samozřejmě to je vazba k tomu jednomu řádku, k tomu jednomu jedu. Ale pokud budu mít spis, který bude obsahovat 10 čísel jednacích a budu tam mít k 10 číslům jednacím jednotlivé vazby, tak se mi tady ukáže 10 záznamů v památkovém katalogu, s tím, že u nich bude samozřejmě uveden odkaz do toho památkového katalogu, abych se rychle přepnul. Tak. Pardon, já se zeptám, a v té staré verzi byla možnost přiřadit jako památku k... Ano, a to už by nemělo být a bude se to právě přiřazovat přes tu volbu. Já teda není kliknu, dobře, tak jste mě kecali. Protože ta funkcionalita je skoro stejná, kdy já můžu přiřadit dokument do památkového katalogu bez specifikace, kde jenom řeknu, jestli jde o prvek, právní stav nebo o nějaký akt, anebo můžu říct už konkrétně, ke kterému konkrétnímu záznamu v památkovém katalogu to přidám. Takže tady bych napsal třeba oltář nebo název toho prvku, na který to chcete navázat a ono to dohledá. To bohužel nefunguje teďka. A to místo, když řeknu třeba Karlštejn? Tak ten napíšu Karlštejn, dám vyhledat, on mě nabídne všechny Karlštejny, které pod tím má evidovány. Vy vyberete, kterého se to týká, protože předpokládám, že to nebude jeden Karlštejn, ale že jich tam bude více. A když vykladá rejstříkový číslo památky, tak to jde? Poprosím, tyhle další speciality, vyhledávání podle rejstříkových čísel nebo dalších věcí, je to neujasněno. V tuhle chvíli mají to u vás odborní pracovníci, kteří se starají o památkový katalog, dostali i tuhle informaci, dostali tomuhle manuál do spisové služby. Já jsem ještě včera uháněl, jestli by mě dali vyjádření k tomu, bohužel to nestihli, takže na to nebudu teďka odpovídat. Ale vězte, pomocí, tak jak jste byli zvyklí, pomocí toho rejstříkového čísla nějak to, je to skryto tady pod tou ikonkou toho muzea a bude to zřejmě přes tenhle formulář. Jestli to bude čistě full textově, že tady napíšete název, anebo jestli pod tím přibude volba na rejstříkové číslo, já ještě nevím. Můžu se Tak, zeptat? ano. Jedná se ten památkový katalog, je to jenom pro UOPčka nebo i pro UPSky? Neodpovím na to, nevím. Poprosím jednu věc, ne, že bych nechtěl, ale památkový katalog vám tady nezodpovím. Omlouvám se, ne, to by vám, měli byste mít potom školení na ten památkový katalog, kde by měli proškolovat i třeba napojení na spisovou službu a za jakých případů se má používat památkový katalog a další věci. Jo? To probíhá, myslím, co já vím, já tam taky nechodím. Protože ty jsi možná bylo školení památkový katalog sám o sobě, ne vazba sem. Já jsem tady nebyl. No, ale vím, že tu někteří lidi vaši byli na tomhle tom školení památkový katalog. To vazba ještě není ujasněná. Myslím, že taky. Z UPSek taky, jo. Já vím, že tam je docela dost školení, právě jsme i řešili ty termíny, aby to nebylo kolizní, takže těch termínů tam několik bylo. Ale říkám, jak přesně se to bude vytvářet ta vazba a jak se bude definovat, to ještě teďka neřeknu. Můžu se ještě zeptat, tam jste říkal ten typ, mě to uniklo, co tam do toho prvního typu patří? Jde o to, že pokud to budu dávat do památkového katalogu, můžu říct, jestli to bude patřit nějakému prvku, právnímu stavu, právní událost, právní akt, a když nevím, tak bez rozlišení a pak se to přiřadí v památkovém katalogu. Jo? Takže když bych to shrnul nejjednodušeji, když si vytvořit vazbu do památkového katalogu, tak tady v tom prvním řeknu bez rozlišení, ať se to v památkovém katalogu rozřadí. Ale nemůžu to takhle říct samozřejmě. Tak, takže tím jsem se malinko dotknul dovolením toho památkového katalogu, jenom vězte informaci, že tam je. Co se chci ale k čemu se chci dostat je, a to je právě to vytváření spisu. Co to tady je? Jak jsem zmiňoval, veme si ten případ, tohle máme číslo 1.